Dnes je 19. srpna, Mezinárodní den orangutanu. A my jsme se v několika českých a slovenských zoologických zahradách rozhodli pojmout ten den jako letní den bez palmového oleje, kdy se snažíme pořádat pro návštěvníky různé akce a seznamovat hlavně děti s problematikou palmového oleje a ochrany přírody v jihovýchodní Asii. Letos je to první letní den bez palmového oleje, ale my věříme, že nám tady vzniká každoroční tradice. A ten důvod, proč se v Čechách věnovat tematice palmového oleje, souvisí s tím, že český občan je do značné míry zodpovědný za to, co se v jihovýchodní Asii a jinde v tropech děje, protože my si palmový olej kupujeme si ho v potravinách, v kosmetice, v současné době i v palivech a tak jako většina Evropanů se poměrně významným dílem podílíme na ničení tropických deštných pralesů, aniž bychom o tom věděli. No a právě cílem té dnešní akce je informovat o tom návštěvníky, protože ve chvíli, když víme, co naše chování způsobuje, tak máme daleko větší snahu to chování změnit. Ve chvíli, když nevíme, že se chováme špatně nebo problémově, tak s tím zkrátka nic dělat nebudeme.